to o emocích, je to o lidech, je to o sdělení, je to o prožitkách. Od zoufalství až po velkou naději, šílenou radost, cokoliv. Cokoliv člověk prožívá, tak tam se to najde. Flamenko je solový tanec. Je to tanec sebevyjádření. Tančíte bez partnera a nejste sama. Jste jedinečná. Pro mě flamenko je to něco, co přináší v můj život zázrak. Že prostě na hodinách, když učím a vidím, jak takové nevýrazné holky najednou se prokoukne prostě skvělá, vynikající žena, temperamentní, co v normálním životě skrývá, tak všechno tam dá do toho tance. Jde na 100% a flamenko to dovoluje. Flamenko je svým způsobem terapie. Když tančíte, necháte všechny starosti jít. Často slyším od studentek. Jsem sice dřeva, ale flamenka se nevzdávám, protože mi to pomáhá skvěle odreagovat. Do tančení flamenka se může pustit každý bez ohledu na věk, váhu a zkušenosti s tancem. Nemusíte být krásná, nemusíte být dokonalá, musíte být taková, jako je, nebo taková, jakou být chcete v tenhle moment. A každý moment to můžete být jiná. Absolutně žena. Regulárně zvu do naší školy lektory ze Španělska. Zakládám si na tom, aby to byl zkušený profik a kromě toho charismatický člověk. Přenese na hodiny uvolněnou náladu Španělska a jižanský temperament. Y muy contenta, la verdad muy contenta. Las chicas aprenden mucho, son muy amables conmigo aquí y feliz. Ya está. Součástí výuky nejsou jenom tréninky a dřina, ale taky živá praxe flamenka. Na závěr každého trimestru spořádáme večírek, španělskou fiestu. Absolutně každý student si může zatančit a prožít právě atmosféru flamenka. Flamenko je mým životem. Můžu o něm mluvit hodiny. Ale nejlepší způsob, jak to poznat, je přijít a zkusit ho naživo. Tím spíš, že ve Flamenkerii dostanete první zkušební lekci zdarma.